13 minut. Ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, rychlík číslo 865 ze směru Praha hlavní nádraží, Kolín a Pardubice hlavní nádraží, pravidelný příjezd 7 hodin 23 minuty, přijede k nástupišti číslo 1, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Orlicí, Česká Třebová, Svitavy, Letovice, Skalice nad Svitavou, Blansko a Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 7 hodin 24 minuty.
Thank you.
Hlavní nádraží, Choceň, Ústí nad Orlicí, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Mohelnice, Červenka, Olomouc hlavní nádraží, Lipník nad Bečvou. Vážení cestující, ke druhé.